Dnešním tématem je pět planých nadějí, kterých je zapotřebí se zbavit, pokud nějakým způsobem chcete svůj život do té prospěšné roviny nastavit. Ta první naděje, kterou velmi často v našem životě očekáváme, je, že všichni okolo nás jsou povinni nám pomáhat. My máme pocit, že když pro lidi něco děláme, když s někým něco sdílíme, když s někým žijeme a tak dále, že ve chvíli, kdy se dostaneme do nějaké krize nebo do nějaké neprospěšné situace, že by mělo být automatické, že ten daný člověk nám nabídne tu pomocnou ruku. A tohoto přesvědčení je nutné se zbavit, protože žádný člověk není povinen toto dělat. Ve chvíli, kdy si uvědomíme, že to naše bytí tady v tomto životě je o tom, že my sami musíme překonávat překážky a nějakým způsobem z nich čerpat zkušenost, čerpat z nich sílu, poznávat, kolik toho ještě vydržíme a jít pořád a neustále po malých krůčcích dopředu, tak máme vyhráno. Protože jinak, místo abyste převzali zodpovědnost za to vaše žití, tak se sami pasujete do role oběti a předáváte vlastně tu zodpovědnost za váš život do rukou někomu jinému. A ten druhý člověk to může zpočátku dělat, jo? Může vám pomáhat, když na to má čas, chuť nebo energie, ale pak se může velmi rychle stát, že nastane den, kdy na to nebude mít třeba chuť anebo čas, anebo bude sám vysílený, protože zrovna on prožívá nějakou svoji osobní bitvu a tu ruku vám nenabídne, tu pomoc vám zkrátka nedá. A potom je v nás velmi často takové to zklamání, ten pocit toho opravdového zklamání a smutku, že se tak děje. A de facto jenom tady tím procesem, že jsme na to spoléhali a ono to k nám nedošlo, se dokážeme ponořit hlouběji do té kritické situace. Takže první věc, neočekávejte pomoc zvnějšku. Měli byste ji uvítat, pokud přijde, ale měli byste úplně plně akceptovat, pokud se tomu tak nestane. Druhá planá naděje, která z mého pohledu je velmi důležitá, je ta, že my očekáváme, že tak, jak my se chováme k lidem, tak oni se budou chovat k nám. To je až absurdní omyl, který mnoho lidí přivádí do situací, kdy se nestačí divit, protože pokud my jsme v nějaké situaci a někdo se k nám chová tak, že máme pocit, že nám škodí, že nějakým způsobem se po nás vozí nebo že nás ponižuje a my nedokážeme pochopit, proč to dělá, protože my se chováme jinak, tak je třeba si uvědomit, že jeho chování vždycky vypovídá o něm. Naše chování vždycky vypovídá o nás. To znamená, to, jak vy se chováte, to neděláte proto, aby se tak ti lidé chovali k nám. To ani neovlivníte, protože oni jsou osobnosti a oni si budou chovat tak, jak chtějí oni. Ale to, jak vy se chováte, je váš obraz. Tak vy si vytváříte svoji prospěšnou energii a svoji karmu. To, jak se lidé chovají k vám, to není o vás, to je opravdu a jenom o nich. Třetí planá naděje, která velmi často spoustu lidí drží v takovém jakoby až neprospěšném nastavení, je ten pocit, že někoho změníte. Jediné, co můžete udělat, je, že vy můžete lidi inspirovat ke změně. Můžete pro ně být inspirací, díky které oni sami se chtějí měnit. Tím jim můžete na té jejich cestě pomáhat. Ale pokud budete na někoho tlačit, pokud budete někoho ke změně nutit a tak dále, tak možná docílíte krátkodobého úspěchu, kdy ten člověk se začne přetvařovat a nějakým způsobem začne fungovat tak, jak vy chcete, aby měl v uvozovkách pokoj, ale nakonec to spadne, nevydrží to. Protože trvalá změna je o trvalé změně našeho návyku, našeho přesvědčení. A k tomu potřebujete vy vědět zevnitř, že o to stojíte. A to já považuji za velmi důležité, protože se to opravdu velmi často děje a vidím to často kolem sebe.
Další planou nadějí, kterou si hýčkáme, je, že když najdeme lásku nebo nějaký partnerský fungující vztah, takže nás ten člověk dokáže plnohodnotně tím citem naplnit. Tady bych chtěla upozornit na velký rozdíl mezi láskou a sebeláskou, protože sebeláska je o tom, že uspokojujete svoje potřeby. Jste v souladu s tím, co máte uvnitř a uspokojujete to, co víte, že chcete, že potom toužíte. Láska je o tom, že uspokojujete potřeby druhé osoby a nelze to zaměňovat. Takže pokud chcete prožívat lásku a plnohodnotný partnerský vztah, tak v první řadě musíte mít rádi sami sebe. Přesto vlak nejede. A lidi, kteří nějakým prvotním způsobem se snaží toto obejít, snaží se nějakým způsobem to vymyslet jinak, tak stejně zjistí, že i když potom jsou v nějakém tom partnerském vztahu, takže jim to dlouhodobě nefunguje. Protože vy můžete druhým dát pouze to, co máte v sobě. A dávejte si pozor na to, jestli se nechováte lépe ke svému okolí, než se vlastně chováte ke své bytosti. A poslední planou nadějí, o které bych chtěla dneska mluvit, je taková ta touha po dokonalosti, kdy my si myslíme, že si najdeme dokonalou práci, dokonalý vztah, že budeme prožívat dokonalé přátelství a když to potom tak není, tak koukáme a jsme překvapeni. Tady je třeba si uvědomit, že každý člověk, každý z nás dělá chyby. A ty chyby jsou velmi důležité v tom, aby jsme se z nich ponaučili a sbírali jsme zkušenosti. To znamená, ať už budete mít jakýkoliv vztah na pracovišti, doma nebo s přáteli, tak vždycky tam ty chyby budou a jediné, na čem byste měli bazírovat, není ta absurdita, že po někom budete chtít, aby byl bezchybný. Takový člověk neexistuje. Ale že se budete dívat, jak se ten člověk k tomu staví. To znamená, když udělá chybu, tak jak se k ní postaví, toho definuje. A to v tom celém kontextu definuje potom i ten váš vztah. Takže toto je v kostce takových pět planých představ nebo nadějí, v kterých my velmi často žijeme a potom se divíme, když tomu tak není a to nás strhává do té neprospěšné energie. Takže pevně věřím, že se zamyslíte nad tím, v které oblasti potřebujete nějakým způsobem se posunout vy a budu se těšit na vás u příštího videa. Mějte se krásně.